firmě Colt by se pár věcí asi vyčíst dalo, ale rozhodně se jí nedá vyčíst nedostatek invence, protože doslova zaplavuje trh krásnýma designama. Možná, že by to nebylo možné, kdyby všechny ty nože nebyly low-endy a nebyly vyráběny v Číně. Docela určitě by to nebylo možné, protože by se to neprodalo. Pokud by to bylo vyrobené v Americe, tak jak velí čest firmy Colt, která je věhlasná už od 19. století. Colt zvolil tuhle cestu low-endů vyrobený v Číně a tím pádem si můžou dovolit tu neuvěřitelnou rozmanitost v nabídce a velice pěkný designy. Pokusy vlastně, čím se trefit do vkusu. V jejich nabídce si najde svůj design asi každej.